Za malou chvíli začne v Bazilice svatého Prokopa slavnostní gala koncert Pocta hrdinům. Jako poděkování je věnován záchranným složkám za jejich nelehkou práci v době pandemie a zároveň je beneficí pro třebíčskou nemocnici. Ocenění předá starosta města Třebíče Pavel Pacal. Mistře, za malou chvíli bude začínat gala koncert Pocta hrdinům. V čem vy sám spatřujete hrdinství záchranných složek? Já je obdivuju, víte, já mám v příbuzenstvu hasiče a to byl můj děda z otcovy strany a jmenoval se tak stejně jako já Václav Hudeček a dělal v Rožmitále pod Třemšínem dokonce velitele hasičů, okresního velitele hasičů dělal, takže mám to v krvi, mám k tomu vztah a hlavně ty lidi obdivuju, protože oni nasazují životy proto, že třeba někdo se opije a někde něco podpálí, že jo. Nebo jiní záchranáři, lékaři, že jo, kteří prostě jezdějí k neukázněným řidičům, kteří se někde vybourají. Když jsme jeli teď dneska k vám, tak jsme jeli okolo bouračky někdo na místě, kde vůbec jsem nepochopil, jak se mohl nabourat takovým způsobem, musel jít opravdu jak šílený, tak prostě tam byla ta havária, byli tam zase záchranáři, byli tam lékaři, samozřejmě policajti. Takže já tyto lidi obdivuji, protože riskují své vlastní životy kvůli neukázněným spoluobčanům. Takže klobouk dolů a vážím si jich velmi. Bazilika svatého Prokopa je významnou sakrální stavbou a Třebíč je na ní právem hrdá. Jaká je z vašeho pohledu? Je to jedno z nejkrásnějších míst nejen u nás, ale i na světě. Já mám pocit, jako by to postavili mimozemšťané, protože to je tak neobvyklá architektura a zvláště tedy v našich zemích se něco podobného nevidí, ale i široko daleko okolo. Takže je to nádhera a překrásná akustika. Takže speciálně na tu starou muziku, například Johann Sebastian Bach nebo František Benda, co tady dneska hrajeme, tak to je přímo muzika, která byla tvořena pro takovéto prostory. Třebíčané vás mají rádi. Najdete ve svém pracovním programu opět místo tady u nás v Třebíči? Určitě, protože my jsme letos museli zrušit, respektive odložit náš festival Svátky hudby v Třebíči, který jsme v loňském roce slavnostně přesunuli z Moravských Budějovic sem k vám a to byl náš dlouhodobý sen. A bohužel dneska letos ta covidová situace nám to neumožnila koncem května, takže celý ten program právě, který jsme měli připravený na letošní rok, se přeloží na příští rok a je to poslední víkend, pátek, sobota, neděle, květnu roku 2021. Uslyšíte ten program, který jsme vymysleli na letošek. A tady z toho vlastně někteří účinkující, kteří budou příští rok tady vystupovat, tak vystupují i na tom dnešním děkovném koncertě. Tak pane Hudečku, děkuji vám za rozhovor a doufám, že se vám tady u nás v Třebíči bude dál líbit a doufám, že se vám koncert dneska povede. Díky a děkujem za to, že jsme tady mohli hrát pro vaše hrdiny. Moc rádi a s úctou. Dámy a pánové, vážení hosté, vítám vás na benefičním koncertu Pocta hrdinům, který pro vás pořádá město Třebíč společně s Městským kulturním střediskem. Při této příležitosti chceme poděkovat kolektivům i jednotlivcům za aktivní přístup a nezištnou pomoc při koronavirové pandemii na jaře letošního roku. Vítám zde místostarostu města Miloše Hrůzu. A vítám zde také starostu města Pavla Pacala, kterému nyní předávám slovo. Dámy a pánové, milí sousedé, vážení hosté. Aktuálně žijeme ve velmi nejisté době. Čelíme situaci, v jaké jsme nikdy nebyli. Nejenom naše země, ale celý svět se zmítá v nejistotě a obavách. Máme za sebou nekonečné týdny zákazů a omezení, kterým jsme již dávno odvykli. Velmi oceňuji, jak se lidé v hrozbě pandemie semkli a dodržovali nařízení, aby ochránili sebe, své blízké, sousedy a spoluobčany. Ukázala se vzájemná solidarita, soudržnost, soucit, ochota nezištně pomáhat druhým. Ukázalo se to lepší v nás. Tyto lidi, kteří neváhali a v době ohrožení nabídli okamžitě nezištnou pomoc, jsme se rozhodli ocenit.
abychom jim dali vědět, že o nich víme, že jsme vděční za každou pomoc, za šití roušek, za dobrovolnou pomoc nákupy pro seniory, pro nemohoucí, pro lidi v karanténě, za každodenní práci firem i jednotlivců, zdravotnických pracovníků, hasičů, policistů a strážníků, prodavaček, pošťáků a dalších a dalších. Mohl bych vlastně jmenovat všechny profese, protože poděkovat chci dnes vám všem za odpovědný a nesobecký přístup k nečekané, vážné situaci. Dáváte nám všem, celému městu a celému světu naději, že si tuto dobu budeme pamatovat, že si budeme více vážit svobody, přírody, lidské práce, zdraví a života. Všechny tyto nejlepší lidské vlastnosti v celé společnosti vyburcoval strach z neznámého, neviditelného, maličkého viru. A ve mně tato solidarita vyvolává obrovskou vlnu naděje, hrdosti, sounáležitosti a velikého lidství, které je stále v nás. Dámy a pánové, já tuto naději, tuto probuzenou solidaritu a soudržnost posledních týdnů velmi silně vnímám a jsem hrdý na to, že jsem Čech. Hrdý na to, že jsem z Třebíče, z města, kde si lidé pomáhají. Nyní nevíme, co přinesou další dny, týdny, měsíce a roky. Můžeme jen hádat, jak budou aktuální dění popisovat učebnice třeba za 10, za 20 let. Teď a tady děkuji všem, zejména Třebíčanům za to, jak k celé situaci přistoupili. A dovolte mi, abych ocenil zástupce některých třebíčských organizací i jednotlivce, kteří při vypořádávání se s koronavirem nezištně pomáhali. Všem nám přeji, abychom ve fyzickém i psychickém zdraví tuto dobu přečkali. Věřím, že to společně zvládneme. Dámy a pánové, nyní zástupci vedení města předají oceněným nominovaným lidem. Vždy přečtu oceňovanou instituci nebo jednotlivce, řeknu pár slov o tom, co dělá, a vás prosím o potlesk až při předávání ocenění zástupci vedení města. Děkuji. Tak první je Policie České republiky, obvodní oddělení Třebíč. Za mimořádnou práci nad rámec běžného výkonu služby, kontrolu dodržování veškerých krizových a mimořádných opatření a řešení extrémních situací. Za kolektiv převezme ocenění nadporučík Igor Juřica. Hasičský záchranný sbor kraje Vysočina nominoval kapitána Františka Dvořáka za aktivní přístup a profesionalitu při řešení problematiky COVID-19. Pan Dvořák se bohužel nemohl dostavit. Ocenění za hasičský sbor kraje Vysočina převezme pan Pavel Maslák. Kolektiv Nemocnice Třebíč za týmovou spolupráci kolektivu lékařů i nelékařů v krizové situaci, za obětavou práci v náročných podmínkách. Ocenění převezme paní Ludmila Pospíšilová, vrchní sestra infekčního oddělení. Městská policie Třebíč nominuje paní Radku Bartejsovou, která neváhala, z domu přivezla vlastní šicí stroj i základní materiál a s pomocí ostatních kolegů ušila více než 300 roušek pro strážníky, třebíčskou nemocnici a sestřičkám i seniorům v Diakonii v Myslibořicích.
A nyní jedno ocenění za všechny lékárníky, za zajištění dostatečného množství zdravotnického materiálu, zdravotnických potřeb a dezinfekčních prostředků, které byly v té době nedostatkové, a hlavně za ochotu pomáhat ostatním. Ocenění převezme paní Marcela Hlávková. Kolektiv zaměstnanců Domu dětí a mládeže Třebíč. Za šití roušek a jejich rozvoz před Domem dětí vznikl totiž rouškovníkový plot, kde si lidé mohli brát roušky zdarma po celou dobu nouzového stavu. Ocenění převezme paní Jarmila Pavlíčková, ředitelka Domu dětí a mládeže. Junák, český skaut, středisko Srdíčko Třebíč. Za dobrovolnickou iniciativu skauti šijí roušky. Celkově ušili téměř 2000 roušek, které putovaly do nemocnice, Alzheimer centra, azylového domu, seniorům, sezónním dělníkům, Člověku v tísni a dalším. Ocenění převezme paní Pavla Švaříčková. Městské kulturní středisko Třebíč nominovalo pana Zdeňka Prucknera za to, že v době karantény založil a dosud spravuje facebookovou skupinu Virtuální muzeum Staré Třebíče. Ta se setkala s obrovským ohlasem. Aktuálně má skupina neuvěřitelných 5000 členů. Pan Pruckner se dnes bohužel nemůže dostavit. Ocenění za něj převezme pan Radek Kurka, další zakládající člen Virtuálního muzea Staré Třebíče. Oblastní Charita Třebíč nominovala paní Hanu Jurdovou. V době covidu zajišťovala s kolegy z pečovatelské a asistenční služby a domácího hospice často jediný sociální kontakt pro pacienty, za kterými přestali chodit jejich blízcí i doktoři, aby je nenakazili. Střední průmyslová škola Třebíč nominovala pana Milana Bloudíčka, který na začátku pandemie neváhal a hned ve škole zahájil 3D tisk čelenek k ochranným štítům pro takzvanou první linii, tedy nemocnice, privátní lékaře, sociální zařízení, policii a další. Za 10 týdnů jich spolu s některými kolegy na 5 3D tiskárnách vytiskli a zkompletovali téměř tisícovku. Ocenění za všechny učitele. Pro mateřskou školu Bartuškova ocenění je pro paní Dagmar Kilíškovou za příkladný přístup k situaci, kdy obce a města zavírala školky. V Třebíči zůstaly školky za přísných opatření otevřené, aby lidé měli zajištěné hlídání pro děti a mohli pracovat.
Vrátka zapsaný spolek. Spolek nominoval paní Marii Tomšíkovou, která i přes své zdravotní potíže neváhala a pomáhala ostatním lidem. Šila roušky, zháněla materiál, šicí stroje, učila ostatní švadleny. Pro ní samotnou to nebylo lehké období, přesto se k tomu postavila čelem. Společnost MIKO je třebícká firma, která ve spolupráci s vědci z ČVUT vyrábí unikátní plicní ventilátory. K dnešnímu dni už jich vyrobila kolem 400. Společnost nominovala paní Veroniku Svobodovou za vynaložené úsilí, které byla ochotna obětovat v rámci svého volného času a také za perfektní péči o všechny zaměstnance. Paní Evu Fruvirtovou nominovala její kolegyně. Eva v době vyhlášení nouzového stavu založila stránku na Facebooku Roušky pro Třebíč a začala organizovat nabídku a poptávku roušek, štítů a pomůcek v boji s koronavirem. Vyzvedávala od švadlenek roušky a dopravovala je tam, kde je potřebovali. Štíty, respirátory a dezinfekce rozvážela doktorům i do domovů seniorů. Společnost APP 3D nominovala pana Davida Sedláka, který při začátku krize ihned zareagoval a jejich 3D tiskárny začaly tisknout dnem i nocí ochranné štíty. Přes 1000 ochranných štítů bezplatně dodali strážníkům, lékařům, lékárníkům, zubařům v Třebíči, náměšti nad Oslavou a také ve Žďáru nad Sázavou. Další, kdo dostává ocenění, je vietnamská komunita z Třebíče, která městu pro jeho obyvatele zdarma dodávala stovky šitých roušek. Zástupci si bohužel pro ocenění nemohli přijít, takže ji předáme následně individuálně. Dámy a pánové, vážení hosté, výtěžek dnešního benefičního koncertu bude věnován společně s výtěžkem z probíhající sbírky Třebíčské nemocnici. Pokud budete chtít přispět do sbírky, na nádvoří pod stromem je umístěna zapečetěná označená pokladnička. Chtěla bych také poděkovat generálním partnerům tohoto benefičního koncertu. Takže je to společnost Ikom Transport, skupina ČES, Frankiše, Altreva, Šparkase, Vyznač, PC Help a taky Relativ. Jménem města Třebíče vám všem děkuji za pozornost a přeji vám příjemný hudební zážitek. Děkuji a hezký večer.
máte bezprostřední pocit z gala koncertu, kde vedle vynikajícího Václava Hudečka vystoupila i řada dalších skvělých umělců? Já jsem nadšen. Ve mně se mísí ty pocity, pocity zarosti učinění pro všechny, kteří na jaře pomáhali s tou nádhernou atmosférou toho koncertu. Myslím si, že to do sebe krásně zapadlo a já jsem moc rád, že se ten večer takhle vydařil. Pane starosto, právě jste ocenil práci záchranářů. Čím pro vás jsou jako pro člověka, otce rodiny, ale i politika? To všechno oceníme až v momentě, kdy je potřebujeme, ale je potřeba na ně myslet i v té době, kdy je bezprostředně nepotřebujeme, protože oni jsou tady kolem nás, bez nich by náš život byl neustále v ohrožení a když je nejvíc potřebujeme, oni jsou tady. To je důležité si uvědomit v době, kdy je nepotřebujeme a to si myslím, že jsme si dnes řekli. Děkuji za rozhovor. Já také děkuji.